Dobrý večer, vítejte na rádiu Antarktik 1. Hudební vložka. A nyní živě z Mezinárodního srazu. Máme tam reportéra 15letého Josefa Salámovce. Prosím, povězte nám, pane Salámovče, jak se tam vede na tom srazu? Dobrý den, jsem na nějakém neznámém srazu. Pouze, víte, mám zajímavou brigádu. Přišel jsem sem a poslal mě rovnou sem. Dobrý den, prosím vás. Můžete mi laskavě říct, na jakém to jsem srazu? Chlapečku, kolik pak jaký let? No, 15, mám takovou fajnou brigádu. Ty jsi takový hezký ošánek, takový pohledný. Nechceš lízátko? Ne, kde to jsem? Na Mezinárodním srazu pedofilů přeci. Aha, tak já pomalu... Ne, kam by si utíkal? Ale přece nikam. No vidíš, tak zůstaň. Máš takovou heboučkou pokožku. Pojď se mnou do té komůrky. Je tam Wi-Fi. Já mám internet v mobilu. Ale nemáš, já ti dám lepší mobil. Však, co máš za mobil? Já ti dám nový Samsung Galaxy. Mám mobil za 20 táců. Nový Samsung Galaxy a lízatko k tomu. Neštví mě, kluku, neštví mě, poslední nabídka. A máš radši chladnou nebo teplonkou zmrzlinku? No, víte, já už mrzlinu radši nejím. Ale proč? No, nějak mi přišla chuť. Ale mě ne, já jsem stále při chuti. Já radši půjdu. Já radši půjdu tam k té mladé paní. Mladé paní? Ne. Já už pak... Mladá paní. A to je konec naší reportáže z Mezinárodního sjezdu pedofilů. Nashledanou. Kdybych se neozval do půl hodiny, volejte policii. Já jsem ponožku. A tady to máte.